se Steve R. Hawkins, zpravodajský seriál. Když jsem se poprvé dostal do Vietnamu, uvázel jsem v týlu na 3 nedělní týdny. Sloužil jsem jako instruktor pro vietnamský speciální jednotky v Nha Trang. Nebyla to špatná služba, ale byla těsně nudná. No, teď už je to za mnou a já jsem na cestě do Lojpeku, tábora nahoře v centrální Vysočině, kde mám šanci zažít nějakou akci. Konečně. Jakže si to říkal, že se jmenuješ? Hornster? Přesně tak. CJ Hornster, zbraňovej specialista. Tohle je poprvé, co letíš na Nujpek? Jo, mám v jednotce nahradit zabitýho zpravodajskýho seržanta. Jo, Douglas, chudák, měl pech. Prej to dostal na noční akci. Jo, byl jsem s ním na nočním přepadu. Šli jsme po nějakých vietkongských výběrčích daní. Banda místních kongů, která kradla rejži z jedné vesnice. Vesničani nám dali echo, tak jsme tam jednu noc zaskočili a přepadli rákosníky těsně předtím, než vlezli do vesnice. Já, Douglas a pár horalů. Byli tak překvapení, že neměli ani čas pustit si do textilu. Jak jsme odpálili všechny klaňbory, leželi tam totálně na kusy. Ale když jsme chtěli zkontrolovat děla, vyběhla na nás další parta. Na chvilku to bylo dost drsný. Pak zdrhli. Ale Douglas měl fakt pech. Občas se to holku se, aspoň do hlery. Kůlka z AKčka ho trefila přímo do hlavy. Bylo po něm dřív, než sebou se kvozem, kámo. Jo, chudá. Hej, tábor Lujpek je přímo před náma, tak se připravte. Nechceme tu sedět na zadku o nic díl, než fakt musíme. Tak a jsem tady. Můj novej. Dej na sebe bacha, kámo. A řekni těm hajzlům v týlu, ať zvednou prdele a přijedou někdy sem a zasloužit si svůj žont. Jasně, učí si to, kámo. A drž prdele od země. Hej, kámo, starý dobrý CJ je zpátky. Krátky lidi. A kdo je tamhle ten novej týpek? To je Hawkins, náš novej zpravodajský seržant. Právě ho se převeleli. Ahoj, já jsem Defort, radista. Kapitán s tebou chce mluvit. Měl by být v takticko-operačním bunkru. To je ten s americkou vlajkou. Tak co, CJ, jak bylo v Saigonu? Zase si vyváděl jako obvykle? No, neuvěříš, co se mi stalo tentokrát. Já už vím, že když jde o tebe, je všechno možný, CJ. No tak, vysyp to, co se stalo? Byl jsem v tom baru, který jsme vybílili, když jsme se posledně porvali s těma mariňákama. Cintia, někdo je lidmý, moj? Cintia, ať tak dýchám. A ten opravdovej chlapci byl ty. Takže si ukázal nějaký speciální tinty, co? Na to si vsaď. Byla jako velký. Zničil jsem ji tak, že už nikdy žádnej jiný chlap neuspokojí. Hej, Deforte, mohl bych ti naučit pár věcí ohledně balení bat. To bys mohl, ale nejdřív ti za doktorem, protože jsi určitě něco přivez sebou. A na ženský zapomeň, kámo, nejdřív se musíme dostat z téhle díry. Teda, pokud mě nechceš naučit, jak zbalit vodního bůvola. Tak jak to jde s našima montaňarskýma kámošema? Když jsem byl ještě na Trangu, obkreslil jsem si tenhle plán tábora Nujpek. Říkali mi, že je to docela velký tábor, postavený tak, aby se do něj vešlo až 300 vojáků CIDG. Snad se díky tomu tady nestratí. Ta budova přede mnou to musí být takticko-operační centrum. Támhle je vlajka. Kapitán by měl být uvnitř. Seržant první třídy Hawkins se hlásí do služby, pane. Vítej v táboře, Hawkinsi. Právě nám pár chlapů chybí a tak jsme rádi, že tě tady máme.
Takže za prvé, jsme ve válce, Hawkinsi, takže na ty pořadový srandičky se odteď můžeš vykašlat. Nesalutuj tady, nebo mě naštveš. A ať už budeš dělat cokoliv, neprohlížej si mapu ve stoje, nebo naštveš sám sebe. Snajpři Vietcongu v téhle oblasti patří k nejlepším, jaké jsem kdy viděl. Rozumím, kapitáne Rosenfielde, pane. Vykašli se na ty formality, my to tady vedeme trochu jinak. Dobře, pane. Tohle je naše TOC, tady se setkává jednotka a provádí briefingy. A teď pojď se mnou, ukážu ti tvůj bunkr. Než začneš střílet. Tak tohle je tvůj bunkr. Není to žádný Hilton, ale nic lepšího nedostaneš. Ubytuj se. Hoď si tam bagáž a jdi si na střelnici pro pušku. Honstr by tam měl být. Rozumím, pane. Tak se rozhlídni po táboře. Odpoledne tě provedu po okolí. OK, díky, kapitáne. Dobrá práce. Proberu si svoje věci později. Tak, a teď je na čase vzít si bouchačku a trochu si zastřílet. Udělali jsme si tady takovou improvizovanou střelnici. Cvičíme jednotky CIDG. Jsou to většinou místní montaňarové, horalové. Cvičíme v používání bouchaček, aby pak mohli Charlieho pořádně prohnat. Většinou jim dáváme karabiny, protože jsou docela malí. Ale jakmile je trochu procvičíme, jsou docela dobří. Chtějí se učit, jsou přátelští a hlavně jsou to tvrdí bojovníci. Zatímco se většina z nás plazí po břiše a žere prach, tyhle chlapíci stojí na špičkách a rozlížej se kolem, kde by našli nějaký cíl. Jsou skvělí. Fakt děsně odvážní vojáci. Jsi měl bouchat na poslední v ruce, Hawkinsi. Dobrá. Jsem Joe Crocker, týmový zdravotník. Pojď se mnou za kapitánem. Máš všechno zařízené? Všechno OK? Dobře.
Takže s námi pojedeš na hezkou, vzrušující, zatracenou civilní akci. Musíme naočkovat pár domorodců v nedaleké vesnici Montagnaru. Taky jim vezeme nějakou rejži. Jejich vesnice není daleko odsud, takže jedeme. No a než jsem si to stačil uvědomit, už jsem byl na svý první misi. Zajímaví lidé tihle Montagnárové. Zvičit z těhle kmenů jednotky CIDG byl výborný nápad. Jsou to opravdu odvážní bojovníci. Tohle místo vyhořelo asi před měsícem. Nikdo nepřežil. Muži z vesnice byli se svými ženami a dětmi nahoře v táboře CIDG. Tak se Charlie pomstil na farmářích a starších, kteří zůstali ve vesnici. Bastardi. Po útoku jsme jich většinu dostali, ale víš, jak to chodí. Zlikviduješ jednoho a na hranicích už jsou připraveni tři další. Náčelník nás asi pozve na drink místního oblíbeného driáku. Rýžového vína. Pokud se to stane, budeš hodný chlapec a vypiješ to, i když to chutná a smrdí jako benzín. A tak jsme tady. Vesnice kmene Jadaj. Kapitáne, půjdu se podívat na své pacienty. OK, Krokre, do toho. A ty, Hawkinsi, pojď se mnou. Půjdeme navštívit náčelníka. Tamhle, ten muž se šedivými vlasy. Představím. Čau, tohle je náš nový voják, náčelník. Já vidíš rád každý voják. Pak si pracuješ, ale mi piješ víno. Hej. Tak, schutí do toho. Vypij to a dělej to. Tom, Sebi! To byl výstřel z Mosina, snajper! Doktore, ke mně! Máme tu zraněného! Pojď za mnou! Do prdele, Hawkinsi! Vypadá to, že tě Charlie chce uvítat! Zkus ho taky pozdravit! Musí se schovávat někde tam v tom lesíku. Dívej se po záblesci výstřelů nebo kouři. A hotel tady šestka. Máme to. Hawkins. Myslím, že už jsme pro dnešek měli zábavy dost. Takže se teď půjdeme napít toho rýžového vína. Tak lidi, jsme všichni tady. Tenhle chlápek je náš nový zpravodajský seržant Steve Hawkins. Myslím, že už ho většina z vás viděla. Není to žádný zelenáč. Ví, jak má dělat svou práci. Možná líp než většina z vás. To se ještě uvidí. OK, takže k věci. Máme dost důkazů, které naznačují, že poblíž vede trasa Vietkongu, která je součástí Ho Chi Minhovy stezky. Narazili jsme v té oblasti na pár kongů přenášejících zásoby, ale samotnou stezku jsme nikdy nenašli. Chci do oblasti poslat další průzkumný tým, který se pokusí lokalizovat předpokládanou trasu Vietkongu. A chci, aby ten tým vedl tady Steve. A do prdele. Budeš sebou mít další tři chlapy. Krokra, Deforta a tady seržanta Nuta. Bude ti dělat stopaře. Jeho celé jméno je Le Duy Nut, ale my mu říkáme krátce Nute. Nazdár, Nute. Ahoj, Trunksi.
Nut patří mezi nejlepší vojáky, které tady v táboře máme. Na většině misí ti bude dělat stopaře a průvodce. Vím, že nejsi nováček, ale neváhej se Nuta na cokoliv zeptat. Dokonce zná některé Vietkongy osobně. Vážně? Já bojoval s Vietmin proti Francouzi, ale já nelíbil komouši. Oni velká svině. My museli bojovat proti Francouzi, ne Vietnamci. Ale oni chtěli bojovat i proti Vietnamci, aby komouši šéfy od všech. Mně to nelíbilo. Šel jsem na jich a dal se k LLDB. Teda? Tady bude vaše přistávací zóna. Překročíte oblast severovýchodním směrem. V oblastech, které nepřítel pravidelně používá pro tranzit, často budují zásobárny. Pokud se vám podaří najít stezku, dívejte se dobře po těchto malých skladištích zbraní a jídla. Pokud cokoliv najdete, prohledejte to a pak vyhoďte do vzduchu C4. Vaše trasa vás zavede k řece Song Nong a nakonec do malé montaňárské vesnice. Ta patří kmenu Horalů, kteří si říkají Bahnar. Snažíme se je přesvědčit, aby se přidali k programu CIDG. Promluv si s jejich náčelníkem, Nut ti bude překládat, umí jejich jazyk. Až dorazíte k vesnici, prozkoumejte okolí a ujistěte se, že tam nikde není nepřítel. Jakmile si budete jisti, že je to bezpečné, zavolejte vrtulník. Doveze vesničanům darem nějaké jídlo a vás odveze zpátky na základnu. To zní dost jednoduše. Co palebná podpora? Žádná. V okolí by mohli být civilisté. Pokud se to opravdu nepodělá, budete tam sami. Nechci zkazit naše vztahy s Horaly několika špatně zamířenými granáty z těžkého minometu. Rozumím, pane. Hodně štěstí, Steve. Hornstre, ty jsi k tomu chtěl něco dodat? Ne, pane. Jenom jsem přemýšlel, co budu dělat, abych dneska nechcipnul nudou. Jestli mě nechcete pustit ven na patrolu, tak mě vždycky můžete... Ty, Hornstre, zkontroluješ všechny zbraně ve zbrojnici. Vezmi si Bronsna a pár CIDG. Budete to mít za chviličku. Ano, pane. I ain't
Dávejte na sebe bacha! Vstoupíme do džungle a půjdeme na severovýchod. Musíme najít cestu k prvnímu kanionu. Máme za úkol prohledat oblast a pátrat po přítomnosti nepřítele. Zavolej Vášku. Rudá Váško, tady je hrot jedna. Výsadek v pořádku. Vcházíme do džungle a míříme na severovýchod. Příjem. Kluté, jdeme. Rozumím, Tulze. To je divný. Jsme v hustý džungli, ale tady ta stezka vypadá docela vyšlapaně. Možná je Charlie používá. Vidíš něco zvláštního, Té? Kde? Lucy, vidíš znaka? Charlie dělá pasti. Znak říká, proni nejčáví, kde past. OK, držte se vzadu, já to zkontroluji. Ano, dobře. Najdi pastí a likviduj. Dávaj pozor. Na drátě. Sviňárna. Pokračuj směrem ke kanionu. Jo, tluci. Zatracení rejžožrouti!
Stop! Dumlaj! Tak pojď, mrcho! Tak, Lute, jdeme! Dávaj, prosím! Ani rejšo žrouti! To je divný. Jsme v hustý džungli, ale tady ta stezka vypadá docela vyšlapaně. Možná je Charlie používá. Skoro ty bastardy cítím. Nute? Rockere?
Jste forte? Jste forte? Nute? Rovnute? De forte? Lute, veď nás dolů kaňonem. Půjdeme za Charlie po jeho stezce. Do prdele. Tábor Vietkongu. Tohle je přímo ideální místo pro kus C4. Hotel 6, tady je Hrot 1, příjem. Hrot 1, tady Hotel 6, příjem. Přátelskou četou a našli jejich tábor. Čas na medicínu. Zbytek nepřátel se zřejmě stáhnul na jeho východ. V táboře asi byla přes noc větší skupina. Příjem. Rozumím, Hrota 1. Dobrá práce.
Informujte mě o čemkoliv novém. Sleduj Vietkongy. Pokračuj po Charlieho stezce.
sleduj Vietkongy. Budeš jako novej. Krvácíš, vydrž mi. Granát! Zombie!
Sakre? Nic vážného, tady máš opas. Note. Pozor!